Takže čus lidi, já jsem Ivala, měla spolu speciálně za 10 odběratelů. Je to neuvěřitelný, ale taky jakože prostě kulatý číslo. Takže u každého kulatého čísla bude jeden speciál. Nenatáčím z toho důvodu, že bych prostě měl YouTube money, nebo ještě nemám, ale samozřejmě možná časem jo, ale prostě natáčím jenom kvůli tomu, abych vás pobavil, abych prostě věděl, že jsem něco dokázal a tak a prostě, jo, neznáte. Vajíčko. Nikdy jsem to neskoušel, takže to bude docela zajímavý. Je to opravdu vajíčko. Raz, dva. Pro YouTube! Druhý vajíčko! Pro YouTube! Jo! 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 10 odběratelů! Jo! Jo! Takže ještě jednou děkuju za 10 odběratelů. Můžu ukázat, jak vypadá. Ještě jednou děkuju za 10 odběratelů a u dalšího videa v případě speciál.